Ahoj, dobrý večer. Já mám tady takovou stručnou zdravici, takovou básničko písničku, kterou vám nabídnu hned za chvilku, protože na počátek tady toho svého krátkého výstupu jsem byl požádaný o krátké filozofické intro. Dámy a pánové, představte si prosím složité, komplikované, spletité, dlouhé, kontroverzní, blablabla, dějiny filozofie. Víte, že všichni ti lidi od starých Řeků až po současnost, kteří se snažili říct něco podstatného o životě, tak se často mýlili a nikdy se nemýlili, ale měli protichůdné názory a tak dále a tak dále. Když si prolistujete dějiny filozofie, zjistíte, že jediná teze, na které se všichni, opravdu všichni shodnou, je teze všeho s mírou. Dobrý, ne? No a teď tady mám takový kousek, který je samozřejmě především pro míru, v druhé řadě pro nás, pro všechny, v třetí řadě pro mrňata a ve čtvrté řadě pro zbytek lidstva, protože je to kousek, který se jmenuje Mladej umí bejt každej. Když už stárnout, tak pořádně. Stávat se starším než nejstarší. Umět stárnout o stovky let. Umět si sáhnout ke kořenu. Ke starým Slovanům, ke starým Římanům, ke starým Řekům a tak dál. Mladej umí být každej, starej být každej neumí. Pořádně starej, pra pra starej, pra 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 starej. Když už stárnout, tak pořádně. Umět si sáhnout ke kořenům. Rozmnožit bandu komediantů, táhnoucích věky za chvilkou věčnosti. Mladej umí bejt každej, starej bejt každej neumí. Pořádně starej, pra pra starej, pra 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 starej. Mladej umí bejt každej, starej bejt každej neumí. Pořádně starej, pra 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 starej. Přeju krásný večírek všeho s mírou. Thank you.